Vítejte na kanále Lazy Cat Board Games po dlouhé době u živého streamu. Vítejte tady vy všichni, kdo jste online, i vy, kteří se díváte ze záznamu. Dejte mi vědět, jak mě slyšíte, doufejme, že vidět byste mě měli dobře, ale zvuk mám dneska z headsetu a ještě to mám vedené přes Rodecaster, abych nějakým způsobem mohl pracovat se zvukem toho streamu průběžně a s tím vlastně, jak se tam budeme pouštět ten živý stream od Awakenu. Takže doufejme, že to bude všechno v klidu. Trošičku jsem zápasil s noisegatou, tedy s nějakým limitem, kdy ten mikrofon to začne zabírat. Takže kdybych náhodou vypadával, tak tady rychle budu muset v nastavení s tím ještě šoupnout. Koukám zrovna Lukáš tady superchat. Díky moc za 100 korun. A zdravím tě tady. Zdravím vás ještě jednou samozřejmě všichni. Jako obvykle chat je nastavený pouze pro odběratele, ale stačí být odběratel alespoň 1 minutku. Je to kvůli tomu, aby se tam neobjevoval nějaký spam, který si myslím, že nikdo z nás tady nechce. Živý stream Awakenu by teda měl začínat v 18:00. Naplánoval jsem to takhle 1/4 hodinku předtím, aby zaprvé jste mohli tady přijít, abychom si případně mohli říct, co od toho očekáváme, nebo neočekáváme. Uvidíme, co nám vlastně letos oznámí. Já jsem si tady otevřel i jejich loňský stream, kdy oni tam začínali nějakými statistikami. Bohužel jsem si je nestihl vypsat, protože mě to napadlo až těsně předtím, takže případně se můžeme mrknout nejdřív na to, no a potom teda uvidíme, co si pro nás připravili. Koukám, píše mi to tady 20 diváků, což je super. Lubomír píše, že mě taky slyší, zdravím tě tady, Lubomíre, a je tady i Martin Hruška, zdravím tě, Martine, a Honzu taky, Zonkera taky, a Kubu samozřejmě, Janečku. Takže pojďme vyzkoušet, alespoň uvidíme, jak to půjde s tím zvukem. Podíváme se teda na ten loňský stream, jenom na ten začátek, na to shrnutí. A tady mám tužku a papír. Takže bych měl být schopen si tady snad zapsat ta čísla, která tam jsou. Aktuálně ten zvuk toho videa tak mám stažený zhruba na polovinu toho, co jsem já. Tak uvidíme, jak to bude. Jinak potom při tom živém streamu, tak když nebudu mluvit, tak se to budu snažit dát trošičku výš, abyste to měli možnost taky slyšet. No a když budu mluvit do toho, tak to zase stáhnu níž. Zkoušel jsem, když bych to nechal na stejné úrovni a je to takové nehezké. Takže co oni nám tady měli loni? Čtyřnové jasně kampaně za loňský rok. Tak, tohle to mě zajímá. Aha, Horst YouTube, 100 korun, děkuji. Nejsem úplně fanoušek pravidelných plateb jako členství nebo Hero, ale jinak něco málo rád přispějí. Děkuju. Určitě i s tou formou si toho vážím. Takže měli 5456 GameFound backers. V rámci AR Volt. Tak, co se dozvíme dál? Tak, Stalker 15146. Tak, příště připomínám, že tohle je loňský stream a koukáme jenom zhruba na ta čísla, aby jsme měli nějaké porovnání. 18361. Dragon Eclipse. Jsem zvědav, jestli oznámí nějakou novou kampaň k jejich Awaken Realms Worlds, protože si myslím, že D&Dčko je poměrně žádané a že jim to docela frčí. Takže Nemesis Retaliation 41408. Tak, jasně.
Tak tohle je jenom co poslali, to si myslím, že nás tolik nezajímá. Tak, Burgundy, co tady máme dál? Dobře, OK. Takže 60k balíků. Tak máte nějaké tipy, co nám oznámí pro letošní rok? Klidně, když tak pište do chatu a uvidíme, jestli se někdo z vás trefí, či ne. Tak, takže to jsme měli nějaká základní čísla. Když já to tady nějakým způsobem spočítám, kolik zhruba teda backerů dohromady v rámci těch jejich 4 kampaní za minulý rok. 1456. Tak v roce 2023 jejich hry podpořilo přes 80 000 podporovatelů. Tak uvidíme, jaké to číslo bude za loňský rok, protože si myslím, že oni si tu statistiku nenechají ujít i v tom streamu, který nás za chvíli čeká. Tak Chorc YouTube píše, myslíš, že v segmentu deskovek vážně překonají Kickstarter? No, dověstli už pomalu jako nepřekonávají. Věřím tomu, že můžou. Na druhou stranu, Kickstarter teďka nějakým způsobem se do toho docela snaží šlapat, zavádí funkce, které na GameFoundu už ať už byly od začátku, anebo nějakým způsobem se tam postupně objevují. Teďka naposledy, co jsem zmiňoval včera, tak tam vlastně přibyl featured pledge, to znamená nějaký z pledgeů většinou to bývá takový ten buď deluxe, anebo třeba gameplay all-in, který je vám vyloženě doporučován úplně nahoře. Takže už to není seřazené od, řekněme, nejnižší částky po nejvyšší, ale už tam nahoře svítí ten, který by samozřejmě vydavatel rád, aby mu podpořilo co nejvíc lidí. Zároveň jsme tam jako postupně se dočkali toho, že vlastně na Kickstarteru už se dají dělat záložky v té levé části, takže se po té stránce dá skákat rychleji, už se nemusí jenom čistě rolovat. To, že Kickstarter už nějakou dobu má svůj pledge manager, tak to víme, i když nevyužívá se asi jako tolik. Pořád si myslím, že volí vydavatele ty externí pledge managery, ale kdo ví, pokud nějakým způsobem oni tam budou schopni lépe pracovat s DPHčkem, tak je velká šance, že ty vydavatele prostě si u toho Kickstarteru koupí, řekněme, celý ten balík těch služeb, stejně jako je to na GameFoundu. To znamená kampaň, včetně pledge manageru. Když oni jim tam dají nějakou výhodnou nabídku, tak to za mě určitě dává smysl. K tomu dotazu tak ještě zároveň pořád vidíme kampaně, které třeba na GameFoundu neuspěly a za nějakou chvíli to zkusí znova na Kickstarteru, no a tam vlastně třeba poměrně úspěšné jsou, a to i tehdy, když nedošlo k nějakým výrazným změnám. Takže ano, pořád asi ten Kickstarter nějakým způsobem drží prim, ale nemyslím si, že by tam už ten rozdíl byl až takový. Ale přiznám se, že vyloženě statistiku jsem si nedělal. Na druhou stranu, ve chvíli, kdy GameFound bude se blížit k překonání těch čísel, tak si to určitě nenechají pro sebe a budou se tím výrazně chlubit. Takže pokud se to stane, tak věřím tomu, že se to dozvíme. Tak máme nějakých 6 minut do začátku streamu. Pokud teda nebudu mít zpoždění, ale tím, že vlastně to je přetočené, tak si myslím, že by to mělo být v pohodě. Tak. Ještě teda otázka, tady samozřejmě ten chat vidíme, já to potom hodím, aby ta obrazovka byla větší, jen co to půjde. Plánuju teda chat vypnout, myslím si, že ten originální chat tam asi úplně nepotřebujeme. Tam pro nás asi nebude nic vyloženě zajímavého. Občas se tam objeví, co lidi jakoby hádají, co by to mohlo být za tituly v rámci těch 6 obrázků. Vím, že i Ondra Bartix tak nějakým způsobem se to trošku, myslím si, že řešilo u něj na Discordu, co by to mohlo být.
Jo, protože vidíme tady trošičku vibe z Dragon Eclipse, vidíme tady malinko nějakou farmu, takže se tady typovala Deluxe třeba Agricola a podobně. Takže uvidíme, co to bude. Tak a Cross YouTube ještě píše, myslím, že oznámili, že to bude jejich letošní cíl překonat Kickstarter. No, tak možné to je, no, záleží, jak oni tam nastavují ty podmínky. Je pravda, že když se člověk takhle baví s lidmi, tak obecně většina, alespoň tady v České republice, preferuje právě GameFound před Kickstarterem. Ale a myslím si, že třeba i jako pro nás, když by někdo chtěl jít s nějakou svojí hrou na cestou crowdfundingu, tak na Kickstarteru je to problém, že jo? Tam není možné takhle jako z České republiky jen tak si tam spustit kampaň, člověk musí mít řešené finance jako přes zahraničí. GameFound, ten si myslím, že to snad i umožňuje, takže třeba pro nás je i ten GameFound určitě přívětivější a věřím tomu, že nebudeme jediný, u kterých to takhle platí. Tak. Koukám, že zatím nikdo nepíše žádné tipy, co asi tak bychom mohli očekávat v rámci té grafiky, co tady máme. Uvidíme, no. Já mám poslední dobou, pokud mě sledujete, tak víte, že s Awakenama já trošičku válčím z hlediska toho, jak vlastně ten herní design je do jisté míry odbitý, jak oni sice zkoušejí pořád něco nového, mají úchvatnou grafiku, mají skvělé příběhy, ale z hlediska herních mechanik, tak za mě alespoň, tak to tam u většiny her pokulhává. A stává se to vlastně velmi repetitivní. Už jsem několikrát říkal, že u Etherfields tak to byl vyloženě za mě průšvih. A stalo se mi to prostě i u ISS Vanguard, kdy mě to pak jako přestalo vlastně bavit tím, že ta mechanika je pořád opakující se. Ale to je zase nějaký jako můj osobní pohled na věc. Měl jsem možnost na Albi Game Days vyzkoušet Stalkera, ten mě, alespoň z toho, co jsme zkoušeli, připadl docela slibný, takže toho si budu chtít vyzkoušet i víc, protože samozřejmě z té jedné hry tak člověk úplně neví. Teďka jsem koukal vlastně na nějaké streamy Dragon Eclipse, protože v angličtině už to podporovatelům chodí. Tam zase z toho mám poměrně sporné pocity, ačkoliv se na tu hru vlastně jako velmi těším, nebo dá se říct, že jsem se velmi těšil, tak z toho, co jsem viděl, tak se tam zase projevují nějaké ty jejich nešvary, ale na druhou stranu vyloženě ti streameři tak jsou z toho nadšení, takže to spíš bude akorát o tom, že to třeba není tak přitažlivé pro diváky, jakožto pro hráče, takže doufejme. Protože Dragon Eclipse je pro nás, co jsme v dětství koukali na Pokémony a možná nejenom v dětství, tak je to trošičku takový splněný sen, takže snad to nepokazí. Opravdu v to doufám. Tak, mrknu jenom tady na statistiku. Wow, je vás tady 37 a píše mi to tady jenom 9 lajků. Takže byste se měli malinko posnažit. Přinejmenším to, když to video bude dostávat lajky, tak je šance, že se nabídne dalším divákům v rámci YouTube a třeba k nám zavítá někdo, kdo ještě ať už na mých streamech nebyl, nebo třeba s deskovkami teprve začíná a má šanci vlastně se dozvědět něco nového, zajímavého a trošičku okusit třeba, o čem je kouzlo crowdfundingu. Tak tady už máme, že se čeká na přenos. Na hodinách vidím 17:59. Zdravím tady i Petra Hanzlíka. Tak. Čekáme. A tak.
Když tak dejte vědět, jak zvuk toho videa. Zdravím tady Zbyňka. Pojďme na to. When creativity meets discipline, magic O, ten happens. meč chci. Imagination fuels us. Hard work drives us. When passion takes over, barriers disappear. Dobře, zatím z toho mám pocit, jak kdybychom čekali na oznámení nové kolekce oblečení. Ale tak. Together. Hello and welcome to Awaken's next 2025 edition, and this is an event where we want to share with you our plans, our company, our team, and most importantly our passion for games, because this is why we are all here. Sit tight, hopefully you will enjoy a lot of really cool announcement this year. But as usual, before we'll go to the first announcement, let's start with a quick recap of 2024. It was a year of a lot of really Máme cool tady custom zmiňovaný projects recap, and tak also a lot of uvidíme, jaká budou čísla, ale Hopefully předpokládám, že pravděpodobně vyšší než Yep, za ten roll the loňský rok. summary. Tak. Tuška připravená, pojďme na tom. Volt 151 631. Šestnáct 604. Tak, nějakým způsobem tady mám pět kampaní napsaných a rozhodně ta čísla jsou větší, takže je vidět, že se jim docela daří zatím. The project we are developing at the moment always seems to be the most exciting, shiniest thing ever, full of potential, and that's why
it's great. It's great to work on a new game, and I'm always very attached to the game I'm developing at the moment. So when I was developing Kings of Ruin, I would tell you that Kings of Ruin is the best game in the world. Now I'm working on Lands of Evershade, and I will tell you that Lands of Evershade is the best game in the world. But I know that in a year or two my answer will probably change. Tak hezky řečeno od autora jejich velkých příběhovek, že ta nejlepší hra je vždycky ta, na které dělá. Takže myslím si, že to tak má i spousta lidí z nás, že se rádi kolikrát svezeme na vlně hypeu. A zdravím tady Kvíga. One of our oldest board game that we want to revisit, and also one of the ones that we are most proud of. So let's just go into it. Takže první oznámení. Myslím si, že This War of Mine tak u nás poměrně rezonovala. Dočkali jsme se nejenom základní hry, dočkali jsme se i nějakých rozšíření. A to, že vyjde druhá edice, tak jsou skvělé zprávy, ale samozřejmě otázka, jestli bude druhá edice v češtině, nebo nebude, a čím se změní. This War of Mine, the board game, is based on the legendary video games created by 11-bit studios, and there's a good reason for this game to be legendary, because whereas majority of the other video games and board games is talking about conflict from the perspective of a soldier, a general, you know, all those heroic, epic combat things, where This War of Mine focuses on bringing you as a player into the shoes of everyday civilian, just trying to survive the city under siege. So it focuses on a totally different side of military conflict, and it brings you this very heavy perspective, very traumatic experience. Takže nějakým způsobem pro ty, co případně nevládnou angličtinou, tak Martin zmiňuje, čím je vlastně ta hra výjimečná, že přináší pohled na válku v okupovaném městě ne z pohledu vojáka, jak je to běžné u těch her, ale z pohledu běžného civilisty. Not only a great board game per se, you know, it has a good mechanism, a lot of cool story, and all of that, but also it is like even more so an important experience. It is heavy, but it is really worth to go through it to kind of learn those stories. There was a lot of learning when we were working on it. There was like we read a lot of journals, we need a lot of literature, a lot of memories from the people who lived through those traumatic experiences, and we wanted to put you as a player into this world to kind of give you this extra perspective. So This War of Mine, the board game, will go as a second edition. This was one of our first games, so there's like a huge list of things that we know that we can do better. From components, definitely we can do a lot of components upgrades up to, you know, rules adjustments. Tak co všechno se může změnit? Samozřejmě jsou schopni přepracovat komponenty do lepší kvality, což určitě ano. A jinak teda celkově přepracovat nějaké chybičky, co tam byly a tak. A s tím, že teda krom toho, že se bude jednat o druhou edici, tak se dočkáme i nějakého dalšího nového obsahu. It will launch in Q2 of this year. And also make sure to share your feedback. We'd love to hear from you what you like, what you didn't like about the original game, what would you expect from the campaign, what would you like to see more from us in this campaign. Definitely love to hear your thoughts. It would be great to, you know, come back together and craft an experience, like an amazing experience.
A schválně taky můžete napsat, jestli třeba máte This War of Mine doma, nebo jestli jste hráli, jestli se vám líbilo. Já jsem tu hru hrál vlastně 2krát, kdysi, byly to nějaké mé deskoherní začátky, takže už je to několik let zpátky. No a je pravda, že ta hra jako umí na člověku udělat hluboký zážitek, nejenom herní, ale vlastně z toho prostředí, které vlastně tam oni dokázali vytvořit. Takže a vím, že třeba spoustu lidí tak říká, že třeba než měli rodinu, než měli děti, tak neměli problém tu hru hrát, ale potom, když vlastně si pořídili rodinu, tak třeba ta hra už se jim na stůl nedostala, že už nějakým způsobem jim to jako vyloženě bylo nepříjemné a vadilo jim tam, co vlastně se tam v tom herním světě děje. So let's pay a small homage to all people of Awaken Realms. Nějakým způsobem představení těch lidí Awaken Realms, kteří stojí za všechnou tou prací. The unique thing in working in Awaken Realms is that the organization is huge and you may find it overwhelming at start, but after you enter it, you see that the people are very positive, very open and lovely. So you shouldn't afraid to enter. Yeah, what I like most about the working at the board games, with the board games, is I think the early process, the early stage of the working on the games, where we are most creative, when we have a lot of ideas, we throw these ideas on ourselves, and we take those ideas and make them even better, even more creative. No matter what your experience is, if you talk to anybody here, you will learn something. So it's a really great place to grow and to work with talented people. Samozřejmě jsou tam všichni spokojení, jak jinak. A je taky na jednu stranu možná zajímavý vidět, že řekněme nějaký ten věkový průměr v té firmě, v Awakenech, tak bude asi relativně nízký. A personal story of my own, because when I was applying for a job here, it was a very difficult time. I was unemployed for a time, I had a cramping relationship, I dropped college. I had no one here, I had no connections, no flat to stay here, and it was a leap of faith. Tak Kvík píše, já hrál This War of Mine nedávno poprvé a hned výhra a všechny původní postavy přežily. A Kvíku, hrál si to správně? A Miko píše, This War of Mine musí hrát hráč delší dobu, aby ji vyhrál. No, tak Kvík to trošičku tím svým tvrzením rozporuje. Mně teda taky připadalo docela těžká, upřímně. Walking here in Awaken Realms, I have learned that there is no growth without getting out of the comfort zone. I've heard this sentence in the podcast once and it sticks with me. Because here there was no mercy for my shy and introverted soul from the very beginning. Because, you have to stay focused all the time. You have to be on alert, and you need to be able to quickly adapt to different dynamics, both in your own project and the industry. And, call me an addict, but I think that's thrilling. The one advice I would give to a person wanting to join us is to be ready to self-improve, to be open-minded and versatile.
time for a change of setting and a next installment in our special edition series. And this is a series where we bring back one of the best games ever created. Tak uvidíme, jestli to bude Agricola, nebo jestli to nebude Agricola. Editions you can have an absolute component grandiose, and this one I think you'll be surprised about. Let's see the announcement. How's Agricola like? And it's good. But man, Agricola just ascends above all the other Euro games out there. Yeah, it was really fun. I really enjoyed this one. It's a very nice, very tight worker placement game. We're gonna say yes, Agricola is absolutely worth playing. Skutku ano. Agricola, that one is pretty cool because not only it is one of the top 100 games of all times, one of the best games created, but also, you know, it gives you the opportunity to be a farmer, which is cool. But also, for me personally, it was a game that I was able to play with my parents when I was younger, and in a way that we would have fun, because I'm a huge power gamer, and whenever there's like a competitiveness around it and my parents are not power gamers, you know, we wouldn't have a good time. But with Agricola, you know, I could power game my farm and to kind of like maximize those crops and, you know, don't destroy others' experience. So spent a lot of time with Agricola, and that is why extremely excited to make sure that we bring it as a special edition. And just to kind of like give you our philosophy on special editions. A Marcin hovoří o tom, jak sám má rád Agricolu, jak má vlastně na ní vzpomínky, kdy hrál doma s rodiči a samozřejmě chtějí povýšit na vyšší level, ať už z hlediska samozřejmě komponent, což vlastně tyhle ty deluxe edice dělají především. No a předpokládám, že se budou snažit přidat i nějaký nový obsah. The changes that we make in the layout of the game or the UX will enhance the gameplay, introduce a lot of quality of life that will make easier, you know, flipping the components and moving cards and doing all of that. And all of that goes into this kind of like a final edition of this classic game, the best you can get, the gem in your collection that you'll be happy to put out and kind of relive all the awesome memories that you had from the original Agricola. So this is something that we are very passionate about, to, you know, have the opportunity to work on one of the best games ever created, basically, and give them a second life, like the best, the final edition for collectors and board gamers around the world. And you can expect a lot of best quality components, you can expect a lot of quality of life upgrades. Jako musí se nechat, že pokud já slyším, když někdo mluví o tom, že právě jakoby hrál Castles of Burgundy v té jejich deluxe edici, tak z toho byl vždycky jako nadšený a většinou tu hru někdy zase jako snažil sehnat, což se úplně nedá. Takže to malinko napovídá, že pokud člověk má zájem o právě tyhle jejich deluxifikované eurohry, které byly vydány před nějakou dobou a dostali se do povědomí hráčů a vydobili si to své místo, tak podpořit při kampani je poměrně jako rozumné. We sow, we tend, we harvest. What?
Cože? So, this is a new standalone game based on Agricola. I'm pretty excited that this is happening. Kind of very surprised, but we're here. That's awesome. So we had this crazy idea where we were like, Není 1. dubna, že by byl Agricola is super cool games, but what if we would take it and also add a little bit of Awaken realm-ish kind of dark side to it and kind of join it together. And we kind of like bounce the idea of the lockout and they say like, yeah, let's do it. And we're like, awesome, okay, let's go. So we're here, and I am extremely excited to announce this project because it will be like a standalone expansion, standalone game based on Agricola that will, yes, has the aspect of managing the farm and all that comes with it, but it will be managing a farm during a zombie apocalypse. So there's that. So the game will be totally new game, a little bit more heavier. In terms of the gameplay, much heavier in terms of the team, but I think that it will be pretty cool thing to do. Really excited about, bringing this kind of concept of farm management in the zombie apocalypse world. I think it's awesome. I'm really excited to be working on it. This campaign will launch in 2026. But we decided to announce it together because one, we are announcing original Agricola, so it will be cool also to announce this together. And second, I'm kind of a little bit too excited to wait a whole year with an announcement, so I just wanted to kind of like tell you all about it. The campaign, as I said, will launch in 2026, but the draft page is up and live right now, so make sure to follow the campaign. There will be a bunch of updates. We'll be, again, talking with you, asking about your feedback, reading all the comments. Maybe you have some awesome ideas that you can implement and together create something really special. So yeah, follow, make sure to follow and share your feedback. Nevím, když bych chtěl zombíky, tak mám asi na výběr z milionu zombicidů, ale jako OK, Standard backers, our people who backed games like Tainted Grail, SS Vanguard, which like this Ameritrash vibe, I think. Our third announcement is something totally new and fresh, and also much darker, a true horror experience. This is a topic that we takže máme tu další oznámení, něco opět temného, tak jdem na to. Ladies, gents, the enemy took over an abandoned asylum. A group of visionaries answered the call of the empty halls. Lookouts report chanting and ominous lights. Echoes of suffering reverberate with power. We still have time to save them. The asylum will soon open like a festering wound. The area around the asylum seems abandoned. They lurk below the asylum, ready to follow the scent of blood. We've received reports of citizens gone missing. True power requires sacrifice. Enough chat. Prepare, ladies and gents. The hunger rises. You are a shield that protects from what doesn't exist. You are nourishment. Fuel that will open the gate. Remember your training. Humans are powerless. You might need to awaken the forbidden. It is already awake. You are below. You are prey. So
This is the game designed by Thomas Holek, author of one of the best board games. Nevím, jestli už podobných her vlastně jako nemáme na trhu příliš, ale je to o vkusu. Mně osobně jako přestává ten typ her, kde prostě musí být všechno zmutované a podobně, jakoby na motivy Lovecrafta a tak. Připadá mi, že tohle je prostě jako hodně. A to, že to všechno musí být ještě jako v červené barvě, nutně, jako úplně jako proč? Ale doufejme, že ta hra třeba představí nějaké zajímavé inovativní mechaniky a z toho důvodu to jako bude zajímavé. Team throughout the game. As a players, you will be fighting crazy monsters, you will be performing rituals, you will be traveling between two worlds. So a lot of fun, but I will let Thomas talk about gameplay a little bit more. I'll just mention that the campaign page is up. The campaign will happen between Q3 and Q4 this year. Marcin často zmiňuje, že už tyhle kampaně se dají najít na GameFoundu, takže případně si to pak můžeme po tom streamu ještě proběhnout. Hello, my name is Tomáš Holek and I'm thrilled to announce my latest project, Below Asylum, an action horror cooperative game developed with the fantastic team at Awaken Realms. I'm the designer of SETI, Galileo Galilei and T-Garden, and with Below Asylum I'm taking the next step into a new genre of board games that I'm excited to dive into. As the game is still in development, I can't go in too many details about mechanics just yet, but I can share some of the exciting elements we are working on. In Below Asylum, players are exorcists from the Bureau of Exorcism, Liminality and Occult Warfare, called to an old asylum where horrific experiments have unleashed evil. Your mission is to rid the asylum of its darkness. The game's core mechanic revolves around traveling between two worlds. The first is the familiar asylum, but increasingly dangerous. Takže hráči budou představovat nějaké vyšetřovatele, kteří budou teda bojovat s temnotou a se zlem. A bude se tam pracovat s tím, že se bude cestovat mezi dvěma světy, to znamená nějakým tím, řekněme, naším reálným a nějakým tím temným. Outmaneuver enemies or reach areas that would otherwise be inaccessible. This project is dream come true for me and I'm honored to be working with Awaken Realms. I can't wait for you to experience it. And thank you for your support and I hope you will join us in this descent into madness. 2025 will be also a year we will be publish our Uvidíme, jsem na to zvědav. SETI je skvělá hra, ale na druhou stranu tohle je zase jako úplně jiný žánr. Tak a Zemikosa Z ještě psal, že mi to přijde jako super nápad, záleží na provedení myšleno zombíci v Agrikole. Tak asi jako proč ne, no. Vlastně máme tady sekci Digital. A tím, že oni takhle čas od času na svém vlastně YouTube, tak vydají nějaký trailer k tomu, jak pokračují na tom digitálním zpracování Tinted Grailu. Vlastně teda jsme pořád v tom světě, ale jiný příběh. A on zapíše, Tomáš jede bomby. No jako o tom žádná, no. My jsme vlastně nedávno s chlapama v rámci podcastu Na stole tak řešili ždímání značek
tak si myslím, že Tainted Grail tak by se taky tam dal zařadit, protože k tomu světu už toho vyšlo prostě jako spoustu, ale za mě vlastně jako proč ne? My doma máme Tainted Grail velmi rádi, mám doma vlastně českou verzi, včetně expanzí a doufám, že si to jednou zahraju s dětma, takže proč ne? Whether you're a fan of Collector's Edition or Tainted Grail Universe or the video game, make sure to follow the campaign on GameFound and also share your feedback. What I'm most excited about the upcoming release of Tainted Grail is to follow and read the experiences of all the players. I'm really curious about their reactions to some of the weirdest designs we prepared for them. There are still some things to see that weren't available in the early access, some interesting monsters and mysteries and characters that challenge what we consider to be normal or mainstream in this genre of video games. One more smaller announcement that we have, and it is unique because, again, it's not for this year, but for 2026, but since the campaign will happen in Q1, we want to announce it now. And it will be another kind of special edition, but this one will be a bit different. So yep, let's check out the announcement. Až máme tu ještě jedno menší oznámení pro příští rok. OK. Spolupráce s Ravensburgerem. Once upon a time, there was a labyrinth, a magical place full of wonders and mysteries. Those who had been there and came back told unbelievable stories of its ever-changing walls and shifting corridors. A mind-boggling challenge, indeed, that only the bravest could tackle. But it was worth it, they say, as the dark nooks of the labyrinth hide real treasures. What are they? Who knows? The labyrinth waits there for you. Jakože proč neudělat ze hry, která se prodává v nějakém supermarketu za pár korun, hru za několik tisíc? And together with Ravensburger, we wanted to create something kind of special in terms of taking the game that was extremely successful in the mass market and make a little bit more gamer version of it with those pretty cool components, and I think that we managed to do that with really awesome 3D labyrinth and miniature. Je zajímavý, že už tady vlastně jako několikrát od Marcina zaznělo, že prostě komponenty oni umí, že ty hry díky tomu dostávají na vyšší úroveň a já neříkám, že to tak není, ale zároveň to trošku potvrzuje to, co já jsem říkal. Ty hry vypadají krásně, mají super příběh, ale herně prostě to občas pokulhává, no. But the draft page is up right now. We're announcing it now because it will happen probably before the next year Awaken Realms Next. So we wanted to take this opportunity to let you guys know that it will be coming. And also check out, it is looking pretty cool. So let's give it to Janek. Hi, my name is Janek Truchanovic and I'm a designer of Labyrinth Adventure Edition. In this Adventure Edition, we tried to make something different than we made in our previous games like Puerto Rico or Castles of Burgundy. We made campaign mode, which we will explore the world of the labyrinth, which is wrote by our famous z té verze vlastně říká, že to zkusili vzít trošičku z jiného úhlu pohledu, řekněme, nebo z jiného přístupu. A bude tam kampaňový mod. A zároveň by teda rádi, aby ta hra byla přístupná jak pro rodiny a zároveň, aby si byli schopni vlastně jako užít i pokročilejší hráči. The core game, the campaign mode, the story behind that and beautiful arts created by our artist. I'm really excited to show it all to you
And we will see that during the next months and during campaign, which we will see later. Hope you enjoy it and see you during the updates. Als ich vor 40 Jahren das verrückte Labyrinth erfand, habe ich mir nicht träumen lassen, welch großer Erfolg das würde. Über 30 Millionen verkaufte Exemplare. Jetzt aber ist ein Traum in Erfüllung. Tak, zdravím tě, Martine. Martin sleduje od začátku. Dreidimensionales Labyrinth mit richtigen Mauern. Ein Highlight. Honza Macháč píše, no já jsem zvědav na ten Dragon Eclipse. No. Und Abenteuer voller Überraschungen erleben. Uvidíme. A jak jsem říkal, Honzo, no, já jsem odkoukal zatím vlastně 5 playthrough videí od jednoho zahraničního autora vlastně. A ten je z toho jako docela nadšený, takže asi to jako nebude tak špatné, ale z pohledu toho diváka tak je tam pár much. Final announcement, let's just take a super short break to see what campaigns are active right now on GameFound. Tak bude nás čekat poslední oznámení, jestli jsem to postřehl dobře, a ještě teda nějaký znova, přehled late pledgeů. To znamená Lands of Evershade, za mě poměrně zajímavý titul. Alby nám bohužel v češtině zatím neoznámilo. Neznamená to, že by to jako úplně schodili ze stolu, ale pro ty toho jednoduše mají hodně. Grimkaven, Boss Butler nový, nějakým způsobem mě osobně nezaujalo. Výhodou je, že to nebude vyloženě kampaňové, že zase by to zabralo spoustu času, ale dá se jít prostě na jednotlivé střetnutí. Tak samozřejmě Nemesis Retaliation, to nějakým způsobem v češtině mít budeme, díky Mindoku. A zase už jsou vlastně k dispozici nová videa s jejich posledním prototypem a vypadá to fakt zajímavě. No, Puerto Rico, tam byl fail s AI grafikou v rámci stránky, kterou pak nějakým způsobem měnili, rozmazávali a podobně. Ale zase prostě deluxifikovaná záležitost starší hry. In working with board games, I like the most I think creating concepts for the world, the environment, and the characters. I like that we can let our imagination run wild. Also, I really like that we can show off with our illustrations and that they go directly to the players, so they can give their feedback and say what they like or what they don't like, so we can correct it and they are happy with the final product. Hi, my name is Krzysztof Piskorski and I am the lead writer and co-designer of Lands of Evershade. Tak jinak to, co říkala předtím ta slečna, tak vlastně, že ráda vytváří nové světy a postavy a že je ráda, když dostává feedback od lidí, aby to nějakým způsobem mohli zapracovat a aby ti koneční zákazníci, teda my hráči, jsme byli spokojení, což je zajímavý úhel pohledu. Engagement we had with you during the campaign, to see the number of your comments and to see all thoughts you've left under the updates. And I think I'd like to ensure you that nothing was lost. After the campaign was finished, we went back and read through all of your comments. We've analyzed the feedback from content creators, reviewers and testers who played the game in the meantime. In fact, we had so much feedback. It took us almost a week to go through everything. But as a result, I think the game is better off for it and no small improvement was left without. On zapíše, kdo ví, jestli Albi ještě do něčeho půjde, nebo je nahradí někdo jiný. Samozřejmě je to otázka. No. Ono asi jednání taky s Awakenama nebude úplně nejjednodušší, si myslím.
So we are developing two major adventures at the same time. We have new artwork and new 3D models coming in daily. And we have an ambitious schedule of external tests. In fact, some of these tests that will go through the adventures we are developing currently should start very shortly, late February, early March. Troufnu si říct, že právě jako Lens of Evershade se nějakým způsobem trošičku podobá právě Aridy, kterou teďka nějakým způsobem hrajeme s manželkou, nebo alespoň o víkendu jsme se k tomu dostali a bylo to super. Ale třeba jako ta Aridy je sympatická i tím, že to není až tak vlastně moc text heavy. Tam toho textu jako není tolik. Tady zase vidíme další knihy, které prostě, pokud se do toho někdo pustí jako do překladu, tak je to spoustu práce. Until then, thank you and see ya. My favorite game from Awaken Realms. I think it's illegal to say it like this, but Lands of Evershade. It's not published yet, but I'm currently working on it. And if people, when they will play it, will have half of the fun I'm having when working on this game, it will be a hit. And I think it will be even better. Time for our final announcement, and this will be season 2 of the cutest game that we have ever made. Really excited, really cool universe, really cool gameplays. Currently it's delivering to the players around the world. Right now we're announcing the season 2, so let's take a look at the trailer. Let me tell you a story about a world you do not remember. A world we shared with others, folks similar to us, but not quite the same. And differences, you see, like wild beasts, like the elements themselves, are hard to tame and keep in harmony. The two nations thought they'd found a way to control them, turning their animosities into games and tournaments. The hatred was real, though. It couldn't be simply played with. It made them miss all the warning signs of a greater imbalance in the world. Would you turn a blind eye to the lands crumbling? Whole villages vanishing? Would you ignore the emergence of the Dragon Guardian itself? Well, they did. And this is what my story is about. Dragon Eclipse was a very unique game for us to design because we went for nutno říct, že je docela vtipné, že ten trailer tak spoileruje některé věci vlastně teďka z té první hry, alespoň z toho, co já jsem zatím mohl vidět. A taky si říkám, že vlastně tím, že my budeme mít Dragon Eclipse česky, díky tomu, že Alpy vlastně byl součástí kampaně, tak jako upřímně by to chtělo, jako asi bych rád, aby byly součástí i té druhé kampaně, protože najednou mít vlastně, řekněme, část té hry a nemít jako druhou, anebo jako čekat, až jestli to oznámí jako později a třeba jenom jako v rámci retailu. Nevím. A jinak, Davide, děkuju za 50 korun. That is why we're announcing the season 2 of Jo, Davide, já to pak ještě the campaign is delivering to the backers around the world, the English editions, and the response is really great. We're so happy to see so many people enjoying the game that we have created. We are announcing the game now, but it will only happen once all the backers will receive their pledges. That includes language editions, so it will happen probably very end of Q4 2025. Až všichni obdrží své pledže, včetně jazykových edic. Pokud vím, tak u nás to vypadá na Q4, případně Q1.26. Takže. What are your general thoughts? And now let's hear from Kamil, who is the creative director of the series. He will have a little bit more insight into what is coming next.
Hey guys, my name is Kamil and I am a producer and one of the designers of Dragon Eclipse. As Marcin told, we are going to show you the Dragon Eclipse 2nd edition. This time, the adventure, the story, happens about 1000 years earlier. So you can expect, and we are going to explain you, what happens with the first eclipse, how started the war between the humans and Fae, and we are going to bring the new elemental, Steel, and the dark story behind it. But what is really exciting is that the story is going to be built around the ground tournament. And by a ground tournament, I mean epic battles, duel between the tamers. I won't spoil everything, don't worry. But you can expect many vidíme, nebo autor tady mluví o tom, že to bude vlastně vysvětlí to historii, jak došlo k válce mezi lidmi a bílami, řekněme, a že to bude stavené kolem velké události, velkého turnamentu, kde budou spolu bojovat vlastně ti trenéři těch Mistlings, takže zase tady vidíme inspiraci od Pokémonů. Zároveň mluvil o tom, že to bude zase trošičku jako Dark, což mi připadne vlastně jako škoda, když tohle to je vlastně ideální jako rodinná hra. Nevím, jestli tam potřebujeme úplně tu temnou stránku. So the favorite project that I had a pleasure working on, I think is Dragon Eclipse, the foray into the Shadow Realm expansion, which I have had the pleasure designing on my own and had a very large amount of room to learn from. Right, so one last thing that I also wanted to mention is Ludomentor app, something that we have created to help Marcin tady zmiňuje jejich vlastně novou mobilní aplikaci, kterou já jsem taky už před nějakou dobou zmiňoval v rámci crowdfundingové středy. Je to aplikace, která by vám měla pomoct s pravidly jejich her. Je to řízené AI-kem, takže ne vždycky se dozvíte úplně to, co potřebujete, záleží, jak tu vaši otázku položíte. Ale je to docela fajn. Já jsem se snažil nějak testovat. Některé věci to dokonce zvládá i v češtině. Ne u všech her, a už jich tam mají poměrně hodně. Faster, especially that some of our games can be a little bit rules heavy, so that's why we thought that this will be actually something cool to do. So hopefully you guys will enjoy it. The one thing I value the most working here is cooperating with many different people that do a lot of different stuff that we have to put together to make a final thing for you to see. What I like the most about working with board games vlastně zaměstnanci se vyjadřují, co mají vlastně nejraději, ať už na tom, že dělají u Awakenu, nebo obecně z hlediska deskovek. Especially when I see game that is printed and it's no longer a file on my computer, but it's something that is real. Alright guys, so this is it for Awaken Realms 2025 edition. Thank you for being here, and also thank you for all the support throughout the years. 10 years, over 10 years of Awaken Realms, a lot of ups and downs, a lot of hard work, a lot of crazy projects, crazy stuff. It was quite a journey, and it's awesome to have you guys along in this journey. Hopefully a lot of cool stuff before us too. So make sure to check out all the Game Fund campaigns that we have now, and make sure also asi nic moc nedozvíme, takže mrkneme, když čekne ten Game Fund. That's it. Thank you very much and take care. Žádné překvápko nakonec? Nebo? Nevypadá to. OK, já to tady stopnu. No, takže co vy na to? Tak Petr píše, tak to vypadá, že o jedinou vyloženě novou věc se jim postaral Tomáš. No. A to ještě, že jim to sedlo jakoby tím dark
univerzem vlastně, který oni jedou. Tak, sort, news, apply. Takže máme tady nějakým způsobem všechny ty věci. Ještě teda, co se týče těch statistik za rok 2024, tak my jsme tam že měli nějakých 80 000 backerů za rok 2023. No tak tady samozřejmě bude mnohem víc, protože jenom Awaken Realms Vault, tak tady mám napsaných, a teď nevím si jako, tady mám napsaných moc, to bude 15 000. Tady si myslím, že mě nějaký číslo ujelo, takže 15, 63, 16, 13, 9, 2, 1, 18, 4, 4, 3, 2, 2, 5, 9, 6. Tak, jestli jsem to tady hodil dobře, tak o nějakých 7 000 podporovatelů víc. Tak jinak, co tady teda máme? This War of Mine, druhou edici. Nějakým způsobem jako proč ne? Těžko říct, co tam vlastně jako jsou schopní ještě jako vylepšit, krom zase té vzhledové stránky, protože jasně tady píšou dvouvrstvé desky, lepší žetony zdrojů, lepší insert, lepší knížky s vazbou a nový miniatury, no. Jakože to je hezký, ale myslím si, že to bychom jako nutně nepotřebovali. Potřebujeme případně vyladěnější pravidla. Takže tu máme jeden projekt Agricola. Jako Agricolu se přiznám, že já jsem nehrál nikdy, protože já jednoduše na ty těžší eura jako nejsem. Ale vím, že ta hra je poměrně oblíbená, takže jako kdo by nechtěl mít plastovou ovečku, kravičku a prasátko a akrylové dílky, jestli tam vůbec nějaké dílky jsou. Tak pak tu máme teda tu Agricolu Dead Harvest, což za mě je malinko úlet teda, ale tím, že vlastně je to samostatná hra, bude nějakou vlastně dobu po, tak pojďme se na to koukat jako opravdu na novou hru, která teda si trošičku jako nějakou inspiraci bere, ale je to prostě úlet. Tak, Honza píše, že čekal víc, Lubomír Vičan píše, že pro mě nic, vše moc dark. No, Lubomír, já s tím souhlasím, ale ono, co si budem, když se podíváš vlastně na ty zaměstnance, co tam dělají, tak ona jich je taky docela dost jako dark. Je to jejich styl, nic proti tomu, ale já nevím, těch dark her je prostě jako spousta. Spousta a spousta. Tak tady mám ten Below the Asylum, za kterou teda bude stát Tomáš Holek. Uvidíme, no. Kvartál 3, spoustu času. A vidíme, že tady zase teda máme ten příběhový element. Tudíž to vypadá na další velkou kampaňovou krabici. A podívejte se na tu krabici. A když já tady dám Blood, ale já chci Blood Ludus Magnus Studio. Tak, Blood, děkuju. A tady na tu krabici, jo, takže máme černo-červenou s pruhem uprostřed. Černo-červenou s pruhem uprostřed. Jo, je tady kočka, to je hezký. A zase tady vlastně vidíme vícero plastů použitých. Proč ne? Ty vlasy takhle samozřejmě na té figurce vypadat velmi pravděpodobně nebudou. Motýlek, možná jen v nějakých základních rysech. No a další ošklivá monstra. Honza píše, to by mohl vydat Mindok. Já si nejsem úplně jistý, jestli by tohle zrovna se do portfolia Mindoku jako hodilo, ale ve výsledku jako proč ne, možné je všechno. Tak, co tu potom máme dál? Jasně, sběratelská edice, znamená nějaké věci pro fanoušky Tainted Grailu.
Tady vidíme skulptura přes 37 cm veliká, artbook, plagát ocelový, to už taky ukázali, že vlastně umí v rámci Stalkera, to jste taky mohli vlastně vidět u mě na kanále, i ty playmety, podložky to oni docela umějí. A hlavně to je kampaň, která bude brzo. Kvartál 1.25. Labyrinth Chronicles. Ale jako, proč ne, ale mám pocit, že tohle je jako snaha vyždímat z té značky, jako co půjde, jestli půjde. Tak vidíme tady zase nějaký obsah, který ještě není jasný. Magnetické žetony místo nálepek, to vlastně jako mně připadne velmi sympatické. Story, vidíme tady booklet, podobný jako je u Dragon Eclipse. Respektive teda upřímně, já jsem Dragon Eclipse vzal jenom ve standee verzi. Protože těch miniatur mám už doma dost a prostě s dětmi není absolutně čas je barvit. No a pak je tady teda Dragon Eclipse, na který já jsem rozhodně zvědavý, jaký bude. A pokud už máme jako první část česky, tak by bylo fajn, aby byla česky i ta druhá část, nebo řekněme, to je ten druhý díl. Ale určitě asi jako záleží, jaký bude mít úspěch u nás. Když věřím, že by to mohlo mít úspěch. Tak, miniatury, no. Kde jsou ty časy, kdy člověk jako z těch miniatur byl fakt jako nadšený, říkal, jak je to jako super a podobně. Hold za ty roky se člověk někam posunul. Inu. A to bychom vlastně měli všechno. Takže jsem rád, že jste dorazili v tak hojném počtu. Určitě Awaken Realms Next je za mě teda jedna z největších vlastně událostí, co se ať už deskoherních vlastně týče, deskových her týče, tak i toho crowdfundingu, protože přece jenom oni jedou vlastně všechno přes GameFound, taky proč ne, když je to vlastně jejich platforma. Děkuju za finanční podporu, děkuju Honzovi, že se stal členem. Nějakým způsobem si pak dáme vědět, abych já ti poslal odkaz ke mně na Discord. No a popřeju vám hezký zbytek čtvrtečního večera. Ať vám ten zbytek týdne rychle uteče, pokud jdete zítra do práce, jako asi většina z nás. A doufejme, že se vám třeba podaří něco, ať už v pátek večer, nebo třeba o víkendu něco zahrát. Ještě jednou, díky, že jste tady byli. Díky za vaše likes. Bylo to fajn takhle zas po delší době tady vlastně být online, protože ty čtvrtky jsem nějakým způsobem držel poslední dobou nedeskoherní. A ještě, jak psal David, tak nejspíš zítra vyjde únorový díl našeho podcastu Na stole, kde jsme měli hosta Martina z Old Dog a oznámil nám vlastně i novou hru, kterou budou vydávat. A upřímně, je to fakt mazec. Já vám tu hru neprozradím, to klukům neudělám. Budete si muset případně poslechnout náš podcast a nebo si počkat, až to Old Dog oznámí oficiálně, ale řekněme, že je to hra, kterou jsem doma měl, která je velmi unikátní a krásně vypadá. Takže takhle na závěr, mějte se krásně, ještě jednou hezký zbytek večera a ahoj.